Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny faninky a fanoušky, především ty, co sledují fotbalový svět a dnes se přišli podívat na milionáře, do kterého jsem pozval velice známou osobnost, člověka, kterého můžete znát z televize, z internetových pořadů a z dalších různých věcí. Teď momentálně určitě můžu vzpomenout Blade Night Show, dříve třeba Game Page, Replay a také různé fotbalové stránky a další věci, které se týkají tohoto mého milovaného sportu. Mikuláš Tuček, vítám tě tady. Ahoj, ahoj, zdravím. Tak jak jsi se těšil, připravoval nebo vůbec chystal na dnešní soutěž? Hele, těšil jsem se rozhodně, připravoval jsem se vůbec, ale připomíná mi to, když se mě režisér tenkrát aplikací, ty jsi nezmínil, hele, ten můj... Na ty jsem zapomněl. ...televizní miminko, ale je fakt, že jako není jednoduchý úplně vyjmenovat u mě všechno. Tak dělali jsme rozhovor s Vláďou Šmicerem tenkrát v Edenu a režisér se mě ptal, hele, připravil ses na to já nějak, jo, a já... Ty vole, na to se připravuju celý život postupně, prostě na rozhovor s Vláďou Šmicerem, jako, takže já si takhle, jako rozhodně jsem se speciálně nepřipravoval, ale ten fotbal sleduju opravdu jako 30 let velmi intenzivně, takže snad neudělám ostudu, no. Já to o tobě vím, samozřejmě, když jsme si psali nějak přes ten mail, tak jsme narazili i na další věci, kterým se věnuješ ve fotbale a sám si říkal, že bys chtěl vzpomenout nějaký svůj teď momentální projekt, do kterého jsi se pustil. Který no, mě přišel myslím, zajímavý, jedna facebooková stránka a další věci kolem toho. To myslím, že je bezesporu pro tvoje diváky asi nejzajímavější z toho, co dělám. Jmenuje se to Football Fanatics, footballfanatics.cz, hledejte na Facebooku. Na Facebooku hodně dělám takzvanou rubriku drby, což jsou v podstatě sebraný drby z BBC, z Football 365 a z dalších stránek, který to dělají jako dost podobně. Vždycky se snažím nějak vtipně okomentovat, tak to je Facebook. Pak jsem se teda normálně na staré kolena stal vlastně YouTuberem. Takže to je takový, jsou to spíš podcasty, takový solo podcasty, přesně jako o anglickém fotbale, je to celý o anglickém fotbale, mě jako vlastně jiný mě moc nezajímá. Sice jsem se narodil na Letný, fandím Spartě, ale vlastně jako když první, co kontroluju, tak jsou jako výsledky Liverpoolu v mém případě. Takže to je i na YouTube, opět footballfanatics.cz a teďka máme nově a to je hodně zajímavý, tak jsme udělali se Saskou vlastní fantasy ligu, která ale není vidět mezi těma fantasy ligama, co jsou normálně, ale je to vlastně naše taková privátní. Včera jsme to teda spustili, o víkendu jsme to testovali jenom opravdu v nejužším kruhu. Včera jsme to spustili, teďka je tam nějakých 200 lidí, tak budu moc rád, když se přidáte. Já myslím, že můžeme hodit pak link do popisku videa. To určitě udělám. Co se mi strašně líbí, my samozřejmě hrajeme Football Fanatics jakoby takovou tu na Premier League, tu oficiální. Tu dlouhou, co se... No, ale to je vlastně dlouhodobá, vlastně když jako se připojíš desátým kole, tak do jistý míry seš jako v pytli, můžeš vyhrávat nějaký ty měsíční ty. A tady ta sázka se mi líbí v tom, že vlastně uděláš si sestavu na víkend a prostě v pondělí nebo v úterý, až se dohraje, nebo ve středu, až se dohraje, protože teďka se často hrálo úplně pořád vlastně. To je pravda. To byl každý den nějaký zápas. Ne, že bych se zlobil. Tak vlastně dohraje se kolo, je to vyhodnocený a máme tam i nějaký peníze, prostě, který se dají vyhrát, což je jako vedlejší. Hlavně mám radost z toho, že prostě tohle miminko, který jsem opravdu si vlastně začal psát jenom protože jsem neměl kam psát o fotbale. Tohle vlastně byl ten a sleduju to tolik, že mě to přišlo líto, tak takhle se to hezky rozjíždí. footballfanatics.cz, budu rád, když mrknete. Ano, určitě budou mít diváci možnost přes popisek nebo přes nějaký komentář, který připnu, se připojit. Oni teď budou myslet, že je to tady domluvené se Saska Fantasy, protože my tady máme taky dlouhodobou spolupráci, takže lidi to určitě znají. A myslím si, že budou velmi rádi, když dostanou další možnost něco třeba i vyhrát. A teď si budou myslet, že tady máme nějakou jako skrytou spolupráci a placenou propagaci navíc, tak ne, vždycky to označuju, nic takového dnes neprobíhá, dnes ne. Teď jsme to domluvili asi 30 vteřin předtím, takže takhle. Asi tak, takže tohodle se opravdu nebojte.
Co je ale pravda je, že soutěžit o něco budeme dnes a dnes budeme soutěžit trošku netradičně, protože Mikuláš přeci jenom je trošku jiný host než takové, jaké tady normálně mívám, a tak dneska budeme soutěžit pouze o, dá se říci, o stejnou cenu, akorát ji Mikuláš může znásobit, protože jak on jistě ví, tak před ním stojí 15 otázek a pokud odpoví na 5., 10. i 15. správně, tak vlastně může získat až 3 hry fotbalového světa od Midu Games, což je naším dlouhodobým partnerem v této době, takže může rozdat až 3 tyto hry, ale samozřejmě podle průběhu hry se může stát to, že získá jen 1, 2 nebo třeba žádnou. Uvidíme. No hlavně chci získat pro vás. Já jako tady stolních her tady mám tak jako 60. Zrovna jsem psal do skóre se nezmínili. Vidíš, ale píšu skóre. Tak teďka jsem zrovna dělal velký téma o stolních hrách, takže těch mám doma opravdu jako v tuhle chvíli hodně, takže všechno, co vyhraju, je pro vás. Čímž pádem teďka samozřejmě bych měl radost, kdybyste mi trošku fandili. I jako korály a mexickou vlnu doma, když uděláte, tak jedině dobře, jo? No to by bylo naprosto geniální, skvělé. No a doufám, že ti k tomu průchodu hrou pomůžou nápovědy, které na těch 15 otázek můžeš využít. Stejně jako každý soutěžící máš v jednom případě k dispozici 15 sekund na Google, kdy se můžeš pokusit za tuto dobu dohledat správnou odpověď. Další nápovědou je známé tradiční 50-50 už od dob Vladimíra Čecha. A dále tady máme dorážku, což je vlastně možnost dvakrát si tipnout na té otázce, jenom upozorním, že tato nápověda se nedá kombinovat s 50-50, kdy vlastně by vznikla 100% šance, tak to zatím tady jsem nepovolil nikomu. Žádná šance není 100%, jak velmi Ano, a to vlastně navazuje na tu poslední, ne chci říct nápovědu, ale takovou záchranou brzdu, která se jmenuje Berbrův var. Tedy videorozhodčí, který může přezkoumat situaci v Mikulášův prospěch podle toho, když odpoví špatně, ale musel by za tady tuto situaci nějakým způsobem zaplatit, jak k tomu docházelo dřív na našich trávnicích, takže by se musel vzdát jedné ceny, kterou pro vás může vyhrát, takže tím pádem by měl možnost získat pouze 2 hry, ale to uvidíme, jak se mu bude dařit a jestli k tomu to dojde. Myslím, že se můžeme pustit do soutěžení. Já jsem pro rozhodně. Jako na VAR, vzhledem k letošní sezóně, jak mě rozčiloval, tak na VAR bych nerad spoléhal, ale třeba rád sahnu a pošlu nějaké ty petky, viď? Teď se posílají petky. Teď ano, teď se přešlo na trošku méně ekologickou variantu. No ano. Tak se asi pustíme do první, jak já vždycky říkám, zahřívací otázky. Jdem na to. Pokud o nějaké soutěži chceme říct, že je nekvalitní, můžeme použít výraz za A podlesní liga, za B pralesní liga, za C mezilesní liga, za D nadlesní liga. Pralesní, ale už nevím, co to bylo. Byla to možnost B, takže označíme tady možnost B, samozřejmě správná odpověď na zahřátí, taková jednodušší otázečka na protažení, ano. Jo, ať si něco neurvem u toho. Takže můžeme pomaličku, nebo možná i rychle, přestoupit k další otázce, která zní, který český útočník dostal během své kariéry přezdívku Mercedes? Za A Milan Baroš, za B Petr Švancara, za C Jan Koller, za D Martin Fenin. Aha. Toho Fenina by to taky bylo trošku. To je slavná hláška, že jo, proč hraješ Trabant, když máš garážovaný Mercedes, to je samozřejmě Švancara, to nemůže být nikdo jiný. Ano, je to tak, známý glosátor, milovník Brna a patriot, který také dost často se objevuje v Tiki-Taka, což jsme mimochodem také nezmínili, tam si se také párkrát objevil, nebo co si pamatuju, dvakrát. No, jsou hodný vždycky, možná už 3. Oni mě většinou mě pozvou, když vyjde FIFA, jako herního experta, ale já zrovna tu FIFU vlastně, když si můžu vybrat, a to bylo naposledy, když si můžu vybrat, tak já bych hrál Football Manager, to je prostě už od Championship Managerů ještě prostě v 90. letech, to je moje strašná srdcovka. Bohužel je to hrozný žel času, takže jako se k tomu málo kdy dostanu. Ale letos mě pozvali vlastně, když vyšel Football Manager, 21. Někdy v listopadu. A musím říct, že teda připravili velmi jako důstojný medailonek pro celou tu hru a musíme za to pochválit. Jako Tiki-Taka obecně jako super pořád. Je to myslím, že přesně takový uvolněný kafrání o fotbale, co jako nás baví, ale s Football Managerem si dali práci a teda klobouček, dobrý to byl. Já jsem ten díl tuším také viděl, takže vzpomínám si, jak nějak to mohlo být, no. To zase tak přibližně u té nové FIFA, no. Bylo toho moc později.
Možná jsem se jim připomněl, že mě nepozvali na novou FIFU, což je zářný život. Hej, chlapi, nebyl jsem Heršvec, nevychází něco, vychází Football Manager, tak pojď. No ano, a tak jsme se posudli trošku dál, už na třetí otázku a můžeme se pustit rovnou do ní. Hmm. Jméno držitele zlatého míče z roku 1962 zní za A. Josef Masopust, za B. Josef Bican, za C. Josef Vengloš, za D. Ivo Viktor. Zlatý míč, to je ten celovelkej nebo český? Ne, celý, jakoby Ballon d'Or. Ballon d'Or, trebě. No, 62. Který český hráč ho získal? Josef Masopust, Josef Bican, Josef Vengloš nebo Ivo Viktor? Hele, no tak Vengloš a Bican jsou samozřejmě úplně ze hry, ale já měl vždycky pocit, že tenhle úspěch udělal jenom Masopust, člověče. Tak třeba to tak je. Co se vlastně stane, když to teďka netrefím? Jak jsem vypad? No není to tak, je tam ještě pořád ten Berbrův VAR. Čiž jo, tak to. Hele, já myslím, jako Ivo Viktor byl skvělej. Určitě vyhrál, asi vyhrál jako ten český nejlepšího hráče, ale myslím, že to musel být Masopust. Takže dáme tedy A, Josef Masopust? Já bych dal A. Skutečně, mám to označit, tuto odpověď? Počkej, to říkáš. No já si jenom ptám jako hodný pan moderátor. Tyve, takže by Viktor, ježišmarja, no to je ten, ale tak to tohle jako samozřejmě měl vědět, jo. Nervozita. Já nevím, to nervozita to není, ale spíš, člověče, 62. Ale já když teďka dám toho Viktora a ty jsi mě takhle zmátl, tak to bude, teď tě budu pak, ale pro k tomu to bude muset... Tak ho nedávej. Ale já mám pocit, že jedinej, kdo vyhrál zlatý míč z brankařů, byl Jašin teda. Takže já bych dal Masopusta. Tak ho tam dejme. No. Samozřejmě je to správná odpověď, nečekal jsem, že tě tady tak trošku zmatu, to jsem netušil. Ivo Viktor jednou skončil třetí v anketě Zlatý míč v roce 76, ale Zlatý míč nezískal, jak máš pravdu. Jediný brankař, co drží Zlatý míč, je Lev Jašin. Je to tak. No a hlavně byl, teďka mi to dochází, Viktor byl o dekádu později, to jsem nebyl. No dobrý, no ne, tak ty jsi byl takovej, jako, rozumíš, jsem myslel, že jdem na jedný vlně a ty jsi vladimírovský, čechovský, se mě snažil rozložit. No dobře, dám si bacha na to. Tak uvidíme, já mám pocit, že u další otázky tě asi nerozložím teda. To je dobře. Nejvyšší fotbalová soutěž v USA má zkratku. Za A NFL, za B MMS. Za C MLS, za D FNL. Samozřejmě fotbalová, jako samozřejmě bavíme se o fotbale s míčem. Jako NFL s míčem. Taky no, je to teda jejich fotbal. Hele, já nevím, co to bylo za to, ale je to Major League Soccer, takže MLS. Takže dejme C MLS, samozřejmě naprosto správná odpověď. Major League Soccer si vyzkoušelo několik známých hráčů, spíše tak na odchod, na důchod z té Evropy. Pirlo, Lampard, David Beckham. Vlastně nehrál. Prosím? Kubík tam hrál, podle mě nehrál. Je to možné, to bych kecal, to zase není úplně na mě. Dobře, on je teďka, tuším, nějak, že byl nějaký asistent u nároďáků americký vlastně, tam jako udělal poměrně velkou kariéru, teda musím říct. Tak to já třeba nevím, to vidíš, to se aspoň něco dozvím zase já. No vidíš. No a jsme u prvního záchytného bodu. Pátá otázka, možnost získat první hru pro fanoušky, sledovatele. To myslím, jako by, jestli odejdu bez hry tady a s Viktorem, to by nebyla velká Viktorka. Zavzpomínáme na minulý rok na Ligu mistrů. Který hráč rozhodl poslední finále Ligy mistrů mezi Bayernem Mnichov a Paris Saint-Germain? Za A. Kingsley Coman, za B. Robert Lewandowski, za C. Thomas Müller, za D. Serge Gnabry. Byly skvělý ty další tři, ale byl to Coman teda. Takže Ačko? Ano, bylo to Ačko. Označíme teda Kingsley Coman, vidím, že tě nemá smysl lámat. Já tebe dám pozor, když mi začneš lámat, tak si budu myslet, že to je dobře. Je to správná odpověď, samozřejmě. Kingsley Coman, jediný gol zápasu, 1-0, vytoužený mnichovský titul. PSG to zase uniklo, ti se toho snad nedočkají. Zase, tyjo, byli ve finále? Mě ne, nebyli. Byli myslím v semifinále, ne? Někdy, nebo čtvrtfinále, nejdál snad. Já bych řekl, že čtvrtfinále, že to finále bylo
pro celý ten projekt, to je vlastně jako velký úspěch, ale jak jsem pochopil, tak prostě když tam, když nevyhraješ to, tak je sezona zkažená, jako no, což je Minecraft furt zkaženou sezonu. Já myslím, že ty jako Silva o tom teďka dost mluvil, že to bylo dost depresivní, že vlastně cokoliv udělali a nevyhrál Ligu mistrů, tak to bylo jako na prd, protože samozřejmě šejkové chtěli to, no. Tak francouzský titul se bere automaticky, no, tam je to, oni to mají těžké, no, takhle, z toho tohle tiska. No, není to úplně, nemají tam konkurenci takovou asi důstojnou. No tak to jsme proletěli celkem rychle těch prvních pět otázek, to se zadařilo. Po frklapci. A teď tady mám teda otázku asi zřejmě pro fanouška Premier League, jak dělanou. Tak jestli na ní vyhořím, tak to bude patetické. Povídej. Který z těchto klubů anglické Premier League nesídlí v Londýně? Za A Crystal Palace, za B West Ham, za C Tottenham, za D Aston Villa. Tak Birmingham, Aston Villa, Dčko. O, to jsem vybral opravdu otázku, je to samozřejmě správná odpověď. Já doufám, že všechny jsou takovýhle, počkej. No to doufám právě, že ne, to by bylo strašně rychlý. Kde by byl ten watch time, jak jsme se bavili? Jo, jasně. Počkej, já budu přemýšlet. Ne, samozřejmě. Hele, Vysla Krakov, to jsem expert. Tady to dopadlo velmi dobře a můžeme se posunout rovnou na sedmou otázku, takže už se blížíme do poloviny naší herní tabulky herního plánu. Uvidíme, jestli se to tady zadrhne nebo ne. Kolikrát se česká reprezentace kvalifikovala na mistrovství světa ve fotbale? Za A ani jednou, za B jednou, za C dvakrát, za D třikrát. Česká republika, ne Československo, Česká republika. Jo, takhle. Česká republika, takže to muselo být po roce 93. 94. to byla Amerika, tam jsme určitě nebyli, 98. byla Francie, tam jsme podle mě taky teda nebyli. 2002 byla, to byl ten Korea, Japonsko, tam jsme taky nebyli. 2006 jsme byli. Tam jsem byl na utkání Čurghana, použel. No to zrovna vyšlo krásně, no. Vyšlo krásně. A pak, počkej, 2010, 2014, 2008. Hele, my jsme byli hodněkrát na Evropě, ale asi jsme byli teda jednou jedinkrát na to. Co bylo 2014? 2014 byla v Brazílii, viď? To bylo... Mm-hmm. Neměl bych napovídat, ale je. Ano, byla. 7-1. Mm-hmm. A 2010 to byla je AR, to jsme určitě nebyli. Tak to jsme určitě nebyli. Hele... Nech mě to projet ještě. 94... Říkám dobře, ty, jestli teďka říkám ty eura, tak to je hodně trapný, ale ne. 94... Tam jsme nebyli, to jsme byli až na euro 96. My jsme byli v 90. jako Československo a to teda nepočítáš. Tam se skončilo, že ještě ve čtvrtfinále, myslím, tam to dopadlo dobře. No, měli jsme porazit. Nebo osmifinále, nebo tak nějak. Ne, čtvrtfinále, že jo? Jo. Hele, no tak já bych řekl, že 2006 jednou jedinkrát. Takže dáme teda možnost B jednou? No, 2002 jsme podle mě nebyli, no, já myslím, že jednou. Dejme tedy za B jednou. Tak ty poslední roky, to si člověk dobře pamatuje. 2018, 2014, 2010, to nebylo nic. Těch 2006 je právě ten rok, kdy jsme si zahráli základní skupinu. 3-0 jsme porazili USA, 2-0 podlehli Ghaně a 2-0 Itálii. V roce 2002 jsme si nezahráli, 98 taky ne. A 94 taky ne, je to samozřejmě správná odpověď. Česká republika si zahrála jen jednou na mistrovství světa. Myslím, že dokonce na Euro 94 jsme hráli ještě kvalifikaci jako Československo, že i kdyby se postoupilo, takže by byla výprava československá, ale nejsem si tím úplně jistý. Jo, to je možný, to byla ještě, no, to byly ty federativní. Že tam asi začínala kvalifikace už 92 nebo tak nějak, takže je to možné, nejsem si tím úplně jistý. To bylo strašně, ten 2006, to bylo strašně dopackaný, to bylo fakt dopackaný, to bylo jako tenkrát to 2004, to jsme měli vyhrát a tady jsme prostě měli jít aspoň do semifinále. A jak se vlastně zranil ten Koller tenkrát, jak běžel pro ten debilní míč, to doteďka vlastně jako nepochopím. No, smutný, škoda, tohle generace si zasloužila ještě o fousíček víc, ale tak furt bronz eura, to dobrý.
Povídej, povídej, promiň, byť jsem se rozpovídal. Ne, to je úplně v pořádku. To je úplně v pořádku, já si tady teď akorát štyluju kameru, protože se mi vypla. Takže jsem toho krásně využil a my jsme na osmé otázce úplně bez nápověd. To se mi tady snad ještě nestalo. No videa, no tak to je dobré. No, ty jsi sem nebyl příliš měkký dnes, nebo něco. Hele, nedávno jsem byl pozvaný do nějakým rozhovoru, u kterého se jedly papričky. To jsem viděl. A musel se to prostě, jako, když už tady jsem, tak to musím vyhrát. Dobře, ty jsi vzpomínal, že Bundesliga nic moc a mám tady zrovna na ní otázku, tak uvidíme. Hurá. Které zvíře nenajdeme na žádném klubovém znaku v Bundeslize? Za A kozla, za B býka, za C medvěda, za D koně. Nenajdeme, jo. Které zvíře nenajdeme na žádném znaku současného prvoligového týmu v Německu? Za A kozla, za B býka, za C medvěda, za D koně. Hele, medvěda bude mít Berlín určitě nějaký. To si myslím, že to... To je jejich zvíře ve znaku. Býka má určitě Red Bull teda. Takže Lipsko. Koně mají to, ne? Koně má Schalke. Nemá Schalke koně. Ale ta Bundesliga jde mimo mě. A kozla. Luboše kozla, že by neměli ve... Hele... No bík je Red Bull, to je jasný. Mm-hmm. Takže by došlo na nějakou nápovědu konečně. Ne, to ne, mně to přijde jako, já jako, tak co je teďka, Hertha a Union Berlin, nevěřím tomu, že jeden z nich nemá prostě medvěda ve znaku, když jsou z Berlína. Mm-hmm. Tak zbývá, pokud teda tady volíš, tak zbývá ten kozel a kůň, jedna z těchto možností. A kůň, já bych přísahal, že to, no a když se nám pade na pade, zůstane mi tam kůň a kozel, tak mě to moc nepomůže. Ale ještě, ale máš dorážku, máš dvojtip. Já bych přísahal, že ten kůň je všude, že jsem ho někde viděl. Schalke 04, proč mi tam skáče kůň? Hele, no. Takže jaký jsou možnosti? Myslím, jako podle mě to je, ale on to taky může být medvěd, no, to je, ale tam si myslím, že ta úvaha je správná, moje. Jaký má možnosti teda? Pade na pade? 50 na 50, 15 sekund na Google, a nebo dorážku, kdy si můžeš vlastně dvakrát tipnout. Dvě možnosti můžeš vybrat, já ti řeknu po jedné, jestli je správná, a jestli se strefil, a další si můžeš tipnout ještě z těch čtyř. Jo, takhle. A když neodpovíš správně, tak můžeš samozřejmě pokračovat dál skrze Berberův VAR. Jasně. I když využiješ nápovědu, to je jedno. OK, já přemýšlím, co teďka jako z tohohle dává větší smysl. Když jednou tripnu, tak druhou a 50 na 50 to... Dobrý, tak já zkusím tipnout kozla a pak zkusím tipnout ještě koně. Dobře, takže využijeme nápovědu dorážku. Asi využijeme nápovědu dorážku. Takže aktivujeme nápovědu dorážku a ty si můžeš na otázce, které zvíře nenajdeme na žádném klubovém znaku v Bundeslize, dvakrát tipnout mezi možnostmi za A kozla, za B býka, za C medvěda, za D koně. No a první je kozel a druhý je kůň teda. Takže dáme za A kozel první a to není správná odpověď, toho má na svém znaku první FC Kel. No to jsou nějaký vřídilové. A takže no, druhá a... možnost kůň. Znáš přezdívku Mönchengladbachu Hříbata? Mhm, tak to jsem v pytli, no. Nejsi, on tam totiž není na znaku. Není. Je to správná odpověď, kůň je správná odpověď. Medvěda najdeme na znaku Unionu Berlín a býka na znaku Lipska. Ono to dokonce není Red Bull Lipsko, oni to museli nějak změnit, aby to nebylo jako... Jo, to je skvělý, no. Mně se to, jako, ale já musím říct, že ten projekt toho Red Bullu jako v tomhle je úplně fantastický. Jo. Prostě od Salzburku po Lipsko, tak... Oni se jmenují nějak Rabelsbarung, úplně německy hezky to zní, ale je to jako zkrátka RB. Dneska jsem se na to díval a nepamatuju si to stejně, takže moje čtyři roky na základce němčiny to neuchovali, takže bohužel. No, no vidíš, ale tak dobrá úvaha, akorát teda s koněm jsem měl trošku štěstí. Prvý FC Köln, no tak ty jako... Kolín, no. Oni teď nedávno i spadli,
ale jsou tam zase zpátky v první. Zaslouženě s takhle hnusným znakem. Nevybavuješ si ho ten znak, nevíš, který to je? Čeče, ne, jako tak první FC Köln býval, tam hrál snad Lidbarsky, jako tam hráli velký hvězdy tenkrát ještě jako v 90. ale teda Kozlíka si to, já jsem, jako, ale taky jsem se bál, no, ale dobrý, 8, tak to mám radost, to jsem uvažoval správně teďka. No a jdeme na devátou otázku, tam se vrátíme zase do Anglie, tak doufám, že tě třeba zkusím tady nachytat, ale mám obavy, že ne, hele. A tak uvidíme, protože tady je to hele, o kinematografii. Jestli budeš řešit názvy staďáků, tak i když ne, to už to mám nakoukaný docela. Ne, toto, bude to něco trošku jiného. Povídej. Film Prokletý klub v originále The Damned United pojednává o událostech v klubu. Za A Sunderland AFC, za B Leeds United, za C Bolton Wanderers, za D Derby County. No, tak to je Leeds, to je jasný, to nemusíme. Já jsem si tak vyslel, že to budeš vědět, jak jsem tu otázku četl. Mám tu knížku totiž, čověče, ještě dokonce to. Nečetl jsem jí, ale ten film jsem viděl, tam hraje Martin Sheen a nesmírně zajímavý příběh, no. Dobrý. Takže dejme tedy B Leeds United, je to samozřejmě správně. Sakra, kapitán byl Billy Bremer, jo, jenom, to byl takový strašný parchan bojovnej, abys jako věděl, že jsem připravený. Hele. Sakra, tady jsem si vybral odborníka. Já totiž, když sepisuju ty otázky, tak já ještě většinou nevím, kdo bude hostem toho dílu a tady jsem se fakt jako netrefil evidentně. No dobrý, jo, já nevím. Chceš screen time, tak musíš mě protlačit. Musím. A tak desátá otázka, tady už hrajeme o další cenu do soutěže a zbývají nám dvě nápovědy a ještě pořád může zauřadovat Berber, což teda by znamenalo, že o jednu cenu přijdeš, ale nebudeme tady házet čerta na zeď, malovat čerta na zeď, pardon. A pustíme se teda do tohoto dalšího, jak se říká, záchytného bodu. Ve kterém roce byl vydán první díl herní série FIFA, nazvaný jako FIFA International Soccer? Za A v roce 1992, za B v roce 1993, za C v roce 1994, za D v roce 1995. Čoče, to bych přísal, že to je 94 teda. Já se ptám, ve kterém roce byl vydaný první díl FIFA International Soccer. Ale jak jsi to řekl, tak mi do hlavy naskočil 94, takže podle mě jako FIFA International Soccer. Jako ještě, že byste jmenovala FIFA International Soccer a pak byla FIFA 94, to je samozřejmě možný, jo. Ale to bych asi... By NHLko bylo dřív. Hele, já to mám normálně, fakt jak jsi to řekl, tak mě to naskočilo 94, tak dám... Zkusím dát na intuici a dávám 94, nevím, že to vyšel ten díl v roce 1994. No, jmenovalo se to FIFA 94, no, je fakt, že to mohlo být v roce 93, ale to už je taková to... Já myslím, že první FIFA byla FIFA 94. Počkej, a ty se ptal na to, ty jsi říkal, že to, že to vyšlo pod názvem... FIFA International Soccer. No. Mi tam něco začalo raktat zase, člověče, zvukově, že jsme u toho, ale... Aha, tak to by mě zajímalo, jak to vzniká tady, protože já tady nic nedělám. Dobrý, hele, no, snad to neslyší diváci. Hele, já mám FIFU zafixovanou 94. Já si nemůžu pomoct, člověče. Nevyužiješ tady žádnou nápovědu? Nechceš to zkusit radši potvrdit? No, ale tohle je takový, já to nemám moc jak potvrdit. Tohle bych mohl vygooglovat teda, že tohle... Tohle asi jako, že jo, že jako googlovat medvědy a koně, to nejde. Googloval 3 dny. Takže tohle asi bych, ale já jsem si ty vole. Já jsem přesvědčený o to, že první FIFA číslovaná byla 94. Ale teďka, jestli předtím ještě vyšla FIFA International Soccer, to už jako si zas tak dobře nepamatuju, že vlastně tu gaming scénu sleduju jako intenzivně ve skore tak od 90. Ale OK, tak já si tohle asi bych si zkusil zagooglovat teda.
Dobře, tak já připrav si teda Google před sebe, ať to máš nachystané. A dělám to vždycky tak, že přečtu celou otázku, jakmile ji dočtu, tak můžeš začít. Jakmile přečtu poslední možnost D do konce, tak můžeš začít googlit. Já si tady jenom nachystám stopky na těch 15 vteřin a hned se do toho pustíme. Kde pak je mám? Tady. Takže otázka zní, ve kterém roce byl vydán první díl herní série FIFA, nazvaný jako FIFA International Soccer, v roce 1992, za B v roce 1993, za C v roce 1994, za D v roce 1995. Můžeš. Tak v tom případě to je 15. prosinec 1993. Ale je to teda, ale je to jako, byla by to vlastně 94. Vždyť si to pamatuju dobře. No vidíš, ještě že tak. Ano, je to správná odpověď. Je to správná odpověď. Nápověda se vyplatila. Desátá otázka je za námi. No. Ono to tak totiž je dodnes, že vlastně FIFA vždycky vychází ten rok předtím na podzim, takže vlastně i FIFA 20 vlastně vychází v roce 19 a tak dále. A i tehdy to tak bylo, i když to bylo teda tehdy skutečně jenom o pár dní. Je to vofus, no. No vidíš, dobrý. Tak, tak jo. Můžeme jít dál. Můžeme se pustit do 11. otázky. Takže ne, ale s tou 94 jsem jako, jak jsem měl zafixovanou, tak jsem jmenovala FIFA International Soccer. Zajímavý. Mm-hmm, no. Mm-hmm. První byla až vlastně FIFA 95, pak už se jmenovali vlastně stejně, už se to čístovalo. Já první, co jsem hrál, byla myslím, že FIFA 98. To byla myslím první, kterou jsem kdy zapl na PlayStationu jedničce u kamoša. To byl tak první díl, co jsem se já setkal. Jo, to jsou vzpomínky. A potom ještě teda nějaká jako konzolová srandička na fake Nintendo od dědy z Ruska, tak tam ještě něco bylo takového, ale to FIFA nebyla ještě. Já hrál už tu první, tam bylo hodně debilní, že ty ses vlastně mohl jako postavit před vykopávajícího brankaře a když tě trefil do obličeje, tak si dal gol. Ještě to nebylo úplně dopečený, teda ta hra. Jako ono se tohle stává i teď jako celkem normálně, to úplně... Stávají se, bych řekl, i horší věci teď poslední dobu ve FIFA, no, co občas vidím. To jo, no, to jo. Já jsem teďka dělal nějaký charitativní turnaj pro Entropic, kde byla vlastně jako česká FIFA špička. A byly to hezký zápasy, musím říct. Jako. Jo, jo. Tak tam už to kluci hrajou trošku na jiné úrovni. Docela jim to jde, no. Netroufl jsem se vyzvat. No dobrá, no tak podařilo se nám teda za cenu další nápovědy, takže zbývá ještě jedna. Překročit druhý záchytný bod. 50. Ano, 50 na 50. Ano, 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 ano. A podíváme se na otázku, která se bude tentokrát týkat české reprezentace. Kolik gólů vstřelil za českou reprezentaci její nejlepší střelec Jan Koller? Za A 50, za B 55, za C 60, za D 65. No, no, člověče. Hele, tak podle mě... 50 ale určitě, já bych řekl 60-65, tak tady fakt jako nevím, takže co mi zbývá, 50 na 50? 50 na 50 a nebo si můžeš samozřejmě tipnout a případně využít Berbru VAR, ale jak říkám, ten tě připraví teda, pokud odpovíš špatně a budeš chtít stejně pokračovat, připraví tě o jednu cenu do soutěže, je to na tobě samozřejmě. Rozumím, to mě jako tolik netrápí, sorry diváci. No zase s tím se nějak jako psychicky vyrovnám. Ale v tom případě 50 na 50, protože to je dobrý. Já bych řekl 60 nebo 65, takže jestli tam zbydou tyhle dvě, tak jsem to vyhodil zbytečně. A jestli tam nezbyde ani jedna z těchto, tak jsem to věděl špatně. Tak dobře, tak dejme tedy 50 na 50. Hmm. A zbyly nám možnosti B 55 anebo C 60. Jo, tak v tom případě C 60. To si myslím, že jako měl ten pocit, že 60 někde překonal. Když si to četl, tak jsem typoval 62. Už ta FIFA mě trošku zklamala, ale v tom případě 60. Mám teda skutečně dát C-čko 60. Dej 60. Jan Koller si moc nezahrál třeba za mládežnické reprezentace. Tam pokud vím, snad hrál jen pár zápasů a dal myslím snad jenom jeden gól. A v české reprezentaci se teda rozstřílel pořádně, tam si spoustu jeho gólů pamatujeme. Z Eura 2004 a tak různě do těch zápasů bylo hodně, když dosáhl hranice 55. Fakt, je to tak, bohužel správná odpověď byla 55. Nerad bych se pletl, já kolikrát, když to někdo odpoví špatně, tak to jdu ještě vygooglit, ale doufám, že jsem si to našel tehdy správně. Bohužel na 60 nedosáhl. Druhý nejúspěšnější střelec je pak Milan Baroš, ten má myslím něco kolem 35 gólů. Ano, je to tak. 91 zápasů, 55 gólů, 3 zápasy za mládežnickou, 1 gól.
To je famózní statistika, teda to se budeme nalhávat. No. No vidíš, no, tak to je Pech Fogl, hele, tak to, já věřil jsem těm 60. Kdybych dal 60 a 50, kdybych dal 65 a 55, tak dám 55, ale takhle teda. No hele, dobrý, to se nedá nic dělat, no. To mě mrzí, že se tady ta odpověď nepodařila. A tak máš teda možnost si zkusit ještě zahrát, pokud máš zájem. A no, nebo já, teda... Si... Jestli můžu jednu hru, kterou... Sorry, stejně nevyhrám, tak samozřejmě jedem dál, no. No tak jedeme dál, jdeme se podívat na bývalou sprinterskou hvězdu Usaina Bolta. Protože já se ptám, ve kterém týmu z australské A-League zkoušel nastartovat svou fotbalovou kariéru sprinter Usain Bolt? Za A Adelaide United, za B Brisbane Roar FC, za C Central Coast Marines, za D Perth Glory, pardon. Jako kdyby se mě zeptal, ve který zemi zkoušel nakopnout tu, tak bych to asi, nebo tak bych to věděl, jo, ale teďka... Zkus mi to prosím tě přečíst ještě jednou. Jasně, Adelaide United, Brisbane Roar, Central Coast Marines, anebo Perth Glory. Ta moje výslovnost může být trošku jako haprující někde, ale doufám, že jsem to přečetl tak nějak normálně. Adelaide United, Brisbane... Central Coast Marines a Perth Glory. Central Coast mi nic neříká, takže tomu to... Perth Glory taky ne. Ty první dva mi něco říkají. Ale vůbec, člověče, to jako... Tak tady to vypadá na typovačku. No, to ne... Jako... zdá se mi, že to nejsou ty druhý dva, jo, ale... Mm-hmm. Rovers, to je takový hezký, já dám Bčko. Takže Brisbane Roar B. Brisbane Roar, R-O-A-R, se to píše, to druhé slovo. Jo, aha, tak to ne. Tak to dám Ačko, to mi aspoň jako... Adelaide United. No. Tak dáme Ačko. Dej Ačko. Dobře, dejme tedy A. Usain Bolt si za ten klub zahrál nějaké ty zápasy. Dokonce dal dva góly proti v té době amatérskému McArthuru, který se letos stal dalším týmem, který hraje nejvyšší soutěž A-League. Aha. A paradoxně, tým, který si říká, že vůbec nezná, že správná odpověď bylo Central Coast Marines. Protože on hrál nějakým tom, on nehrál úplně v TT, aha, no vidíš, to mě mohlo napadnout vlastně, že nehrál úplně v těch známých. Ten no tým... toho, ale tak to se nedá nic dělat. No. minulou sezónu, ten tým skončil na posledním místě. Teď třeba vede teda, teď vede ligu, jako nechápu, jak to tam funguje, ale minulý rok snad měl na konci 9 nebo 12 bodů nebo kolik a teď mají víc bodů než za celou loňskou sezónu, takže... Možná to má jak v Americe, hele, že vždycky ten, kdo je nejhorší, tak mu nasypou v draftu nejvíc hráčů, no. Možná to tam tak funguje, tam je snad jenom 12 nebo 14 týmů, tam jich málo, no. No vidíš, tak ale na australský lize to, je to anglofonní, ale ne, na australský teda. To už jsou takové ty chytáčky a složitější věci, no. To už si člověk musí pamatovat. Koler mě trošku mrzí teda, že jsem ho opět netrefil, ale tady jsem jako v klidu teda. Já jestli chceš mimo hru si vyzkoušet další tři otázky, které nám tady zbývaly. Určitě, pojď. Tak se do nich můžeme pustit jenom tak v rychlosti. V další otázce bych se ptal, který stát byl zvolen jako pořadatel budoucího mistrovství Evropy 2024? Jestli to je za A Turecko, za B Itálie, za C Německo, nebo za D Finsko? No v Německu se určitě mělo něco hrát. 2024, já myslím, že to bylo Německo. Je to správná odpověď, ano, Německo byla správná odpověď. Druhý tým, který vlastně nevyhrál to pořadatelství, bylo Turecko. Jo, byl tým druhý v pořadí. 14. otázka, promiň, chtěl něco říct, nerad jsem tě přerušil. To byl boj Mesita Özila, že jo, našeho miláčka na Football Fanatics. My mu přezdíváme Özil, protože nám nestojí za to, abychom celé jeho jméno psali, ale to je... A to ani nejste fanoušci Arsenalu. ne, já teda ne, no. Já mám jiné koně. Povídej 14, no, tak ať se tím netrápíme už. Jo, tak 14 by zněla takto. Eden Hazard má tři bratry.
které křestní jméno nepatří ani jednomu z nich? Za A. Torgen, za B. Ethan, za C. Killian, za D. Julian. Nevím, jestli se to takhle vyslovuje, ale všechny ty jména. Ale... Tak Torgen bezesporu je. A teď ty další tři. Ethan, Killian a nebo buď Julian, nevím, jak se to správně. Jako, kdyby jako po Edenovi dali dalšímu dítěti jméno Ethan, tak jsou jeho rodiče sourozenci, tak to nečekám. Čili Killian nebo Julian. Já bych řekl, který že... není z těch, jakože, které jméno nepatří jednomu z jeho bratrů. No. No. Nepatří. Jo, nepatří. No, takže... Jeden z nich není, má tři bráchy, jeden z nich se takhle nemenuje. Já bych řekl, no je to Killian nebo Julian a já bych řekl, že se nemenuje Killian. Killian je, ten hraje v Cercle Brugge. I ten jeho nejmladší bratr, ten hraje někde mládežnický fotbal ještě a ten se jmenuje, nemá bratra Juliana teda, nemá, no. Nemá bratra Juliana, no vidíš, to tak i ten to by mě, jako to bych se cítil to, ale já znám jenom toho Torgena vlastně. No já, jako ono, já teda Juliana znám, protože on prošel akademii Chelsea nějak, jako se tam objevil. Aha. A věděl jsem tím pádem nějak jako skrz to, že Hazard, dokud byl v Chelsea, byl můj nejoblíbenější hráč, tak jsem tak nějak jako trošku brouzdal. A narazil jsem na to. Teď už není ničí nejoblíbenější. Rozhodně není fanoušku Realu, myslím, oblíbený hráč. Teda, já myslím, že teďka asi není moc lidí, co ho má jako teď úplně v oblibě, no, tam. Tak já mu držím, tak je to smutný, no, tak je mu hele, 29-30, no, tam se občas ty kariéry lámou. A... Jako mě to taky mrzí, že říkám, měl jsem ho jako v Chelsea, to byl tahoun. Takže mě to mrzí, jak dopadl, no. A tak on za to možná ani tak nemůže, no. To bych mu taky na ní neházel, no. Tak se můžeme podívat ještě na tu poslední otázku, která zní, ve které zemi najdeme klub Barcelona SC? Za A v Argentině, za B v Bolívii, za C v Ekvádoru, za D v Chile. Čeče, nevíš, že nedávno to na mě někde vybaflo zrovna. Jsem to hledal někde na Live Sportu a koukal jsem na to, ale jako, hele, naprosto netuším. Ekvádor, to by bylo moc... Malinký, tak já bych řekl Chile. Je to ten Ekvádor. Já byl to Ekvádor, no, tak to už, hele, to už jsou špičky teda, který zase, sleduju to hodně ten fotbal, ale... Jo, tak já jsem tady měl takové srandy dřív, jako Nicaragua a tak, no, něco tam bylo dřív, a to jsem tam měl třeba, že jsem to vlastně, když byl na začátku COVID, že jo, tak to byla jediná fotbalová soutěž, co se dala v sáze tehdy. Jo. Bělorusko se hrálo taky ještě. A ještě ne? Bělorusko, ano. Bělorusko, Nicaragua a ještě něco, nějaký Azerbajdžán nebo tak a to bylo všechno. Takže najednou oblíbené soutěže, streamy všichni chtěli a tak, no. Ok. No, tak jsme došli na konec této hry. Teda s tím, že Mikuláš dokázal správně odpovědět 11 otázek na 12. Už teda se mu cesta dál pro další hru zavřela. Jednu teda hru fotbalového světa může, nevím, jestli to uděláš na Instagram, nebo kde můžeš prostě rozdat, potom už se já o to postarám, v komu ji pošleme. Prosím tě, tak pošli to, já myslím, že pošli to lidi, co na to koukají. Mám to teda rozdat tady někomu? Rozdej to někomu a... Dobře. Ať si to užije nějaký chlapec talentovaný, který je fanoušem fotbalu, tak to já budu mít radost, jestli se mu takhle vlastně udělal radost, takže to je naprosto... Tak to máme hodného soutěžícího tady. No, to by pak byla nějaká administrativa, to já nejsem schopný, takže jsem se z toho rychle vyvlík teda. Dobře tedy, tak čekejte asi nějaký příspěvek na Instagramu. Mikuláš vám tady vyhrál tady u mě z poličky hru, tak jim můžu rozdat. Já moc děkuji, že jsi se zúčastnil tady tohoto pořadu. Moc děkuji za tvou účast. Doufám, že lidi teda podpoří to, co jsme řešili na začátku. Odkaz máte dole v popisku a nám nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufám, že se třeba ještě s Mikulášem někdy takhle společně uslyšíme. No, ahoj. Připojte se k naší fantazii, kde můžete mě porazit. Vidíte, to nebude jednoduchý. Trošku tomu fotbalu rozumím, ale. Super, díky moc, mějte se krásně. Díky, že jste to dokoukali. Ahoj.